Zostali otrzymujący, zwalniali się od kogo kurtęci. Jego farba będzie modra. Jego matki. Wszyscy poznacie jego meno. Za sebou všichni sumuje pěkně jeho domovou je Octagon Fighting Academy Bratislava kategorie o 77 kg. Zvihnutí prst do srdcu, už jsme to dnes mali, upozornění za nedovolenou techniku. Radová Uštěk. Dámy a páni, toto bylo fajn, jak to má být. Vyhnutí ruku, bude mať červený bojovník. Radovan Uštěk. Super fight, that's what I'm saying.